Já vás znovu vítám u novinek z parfumérie a dneska jsme si připravili nejenom krásné vůně, ale taktéž péči o tělo. Jako první bych vám rád představil úplnou novinku od Jeana Paula Gaultiera, nový skandál pro muže. Je to toaletní voda, je sladší a moc příjemná. Má takhle hezký flakon v podobě korunky. Dále od Mercedes-Benz parfémovaná voda, je kořeněná a velice příjemná. Firma Givenchy potom přišla s novinkou v podobě Irresistible toaletní vody, což je odlehčenější verze parfémované vody. Firma Esprit přichází s dvouma novinkama, a to jak v pánské verzi, tak v dámské verzi, která se jmenuje Essential. V pánské verzi je to kořeněná toaletní voda a svěží v dámské verzi parfémovaná voda. Potom jsou tu novinky od firmy JS, které mají zajímavý flakon, mají magnetický uzávěr. A to tady máme sportovní, která je JS Sport, Navy Blue, která je z nich nejlehčí, a potom originální JS, která je z nich nejkořeněnější. A nakonec, jak jsem slíbil, jsou tu tři sprchové gely. Black, který je kořeněný, Capri, který je sportovní, nakonec Tormina, která je dámská jako jediná, a ta je spíš květinová. A to je tuto chvíli vše a já se na vás budu těšit u dalších novinek z parfumerie.